Čau lidi, já jsem Kluzo a je tu se mnou Turčer, který ale vlastně s náma není na Skypeu, neboli účastně má vyplý mikrák, protože jeho okolí je velmi rušné. A pak je tu se mnou dále Spike.cz. Čau lidi. Jako jenom čau lidi. No přesně tak, čau lidi. Tak když se... Radši nemluv. Ty mě vyplň ten mikrák. OK, tak můžem? Takže 3, 2, 1, teď. Ty vole, neši. Kde jste vyšulíni? Tehu. Ach jo. Já vidím ty červený FPSky, máme vedle životu a myslím, že mám tak... Já jsem tě neviděla. Že mám málo HP. Tehu, proč máte ty masky všichni? Já ji nemám. Ale jo. Ale to si to vidíš jenom ty. OK, no. Jinak hrajeme... Vždycky to dopadne tak, lidi, že já jsem poslední. Jinak hrajeme mapu Junkfee a Army. Oni nejsou blbí. Tak třeba to nevědí. Dejte nejstarší mapu a oni by nevěděli, jak se jmenuje. No třeba ne, třeba to nehrajou. To by se nás dívat, když to nehrajou. No, nevím. Tak pro info ne. To je dobře, taky si dělám na péčko a nehraju péčko, jo. Tehu. A je Ty, dobrá. tak štěstí na ten headshot. Tak Skarka nejlepší zbraň. No a já vždycky my jsme to natáčeli poprvé, že ty Spike padl net, já jsem měl CQBčko, ty mám tady to AKčko. Konečně by byl špatný, ale CQBčko je lepší, že jo. Pro někoho. Kolika? No vlastně nemám mám. Kámo, 1 HP. Kde? Na hápko, jo. Kdy běhal jsem jedním hápkem ten kokos? Nevím právě. To si já prdel. On tě Hej, on má to AKčko, jo, kdo ho sehnal? Asi od tebe, nebo nevím. Ty vole, kde? Ej! Ty No, jo, tak double. váže, jo, to je zase headshot. Jo, vždycky vidíte, že to dopadá, že já jsem poslední. To vždycky. Ty jo, nezvyk, že Tarcher je první. No tak co to? Ty vole, ty mi dáváš sem headshoty. Dobrý, co heky. Kdybyste viděli, jak blízko jste. Trapáčí hlava. No tak to už mě tohleto, ale... Zase headshot! No bože. Ty máš méky. On na mě dal nevím kolik kilů a pokaždý to byl headshot. No, dejte mi ho, tykom vyžere, že jo, určitě, jak jinak. To mám plnej ping, to je nezvyk. Ale to není možný, jak mě může zabít. Ne, mu tu zbroj z 10 nábojů, pasky to nejde. Jo, má tu Remingtonu. On má už tu. Šuren. Ne, Nabím. Jaj, 3 killy, tyjo. Takže jo, samý hry. To musím... Pan Turčer? Jo, ne, já už myslím, že to je CQBčko. Ale 10 HP Turčer. Já mám M417. OK, kde? No, zádu ten kokot. Procesně neknife. Yes. Ti, kdyby někteří nevěděli, natáčíme česky. Jo, no prostě borci. Je, no. Prostě Češi to se jen tak... Tak choďte ale z jedné strany. Vtipně ne, nabím. No tak, zrovna skočím vedle, no tak. Yes. Jo, mám SMG. Ne. Yes, Chris. No, Chris. Čekaj, až se s tom dají přes tu zbraň a dostanu nějakou úplně super... Dobro. Ty vole, to je... Nabíjím. Ne, hrdní. Ne, zezadu, ty vole, choďte z jedné strany, ale. Yes. Ale ty dal jsem mě, ty máš moje aimbot. Jo, no. To je hrozný. Musí být. Prostě na dálku jsem lepší, no. Co já prosím, Mr. Army Race. Je to Arms Race, ale to je jedno. Já tomu říkám Army Race. Ale že ty, to nikoho nezajímá.
Já vím. Tak hebni už. Ty vole, vy jste vedle sebe, jste blbci. Já mám G36 války. A to jako nikoho nezajímá. Hej, ty Turčer za dlouho budeš novou zbraň. On to napíše, ne? No, napiš to. Teď co musím. Yes, MP7. Už mám, no, ty vole, to je špatný. Tady mi to nebyla dobrá, ne? Ne. Nabijím. Já jsem taky nabíjel. Ty debil. Ale jak mi teď já tady lítám za 3 hávkama. Nechoď ze zádu, bych chtěl říct. To ale to jste měli vidět před natáčením. Já mám nejvíc killů, ale mám nejmenší KDčko. Jo, to jsme měli vidět před natáčením, no to bylo Celé, my jsme měli vít, nebo spíš já jsem měl vít lemy. Ale neřekneš jaký, co? What? No tak něco spadne vedle mě, tak ty vole, co to je? To co mluví on. No taký vod, prostě jsi mrtvej, no. Boom. Vidím a boom, ne? Přesně, moje věc, vidím a bum. Jo, Chris, ty máš MP7 mod? No. Jo. Ještě 2 kily já mám nové. Jo, já jsem nechal zapleky kam. To je jedno. Kolik? To je vůl. Měl jsem asi 12, nebo ne, No, ale já už vidím, jak to video skončí a jak to má nenatáčelo zvuk. to by mě rozseklo. Jinak tady pan Kluso, co jsem já, natáčím přes Famicom, protože prapsíčko mi jaksi nejde. A tady pan Turčer natáčí přes nic, možná tak v myšlenkách, a tady pan druhý natáčí přes Fraps. Fraps je nejlepší, že jo? Tak kdyby mi to šlo, tak taky natáčí přes Fraps, že jo, ale... No tak, nechoďte ze zádu, jo? To je prostě ono, že oni chodí jenom ze zádu, že jo? Já. Vždycky No tak to, že je konkrétně pan Turčer, nebo prostě Turek. Tak co to je? To je... Jo, Turek od Vokurek. Šup, ty vole. To ale já jsem měl takový výtlem, ty. Takový výtlem jsem dlouho neměl. Ten Chris, to je děsivá věc. Ten když je náhodou dobrý, ty vole. No, pro koho, že Ty jo? už nemáš mod, jo? Já neměl ani mod, takže to je jedno. No PP19, no. Ty a kolik ještě 1 kill do 8 Gčka, no tak. To nechtěl bych, ty. 71. Zajímavý. Přibližně 71. No, tak já, to je zajímavé, že dnes zase nezbylo kolem 40. Jo, no, vždycky mi zbývá. Kolem 40. To je šulin. Yes, 3 hápka. Ne, Je má MP7? P7. Já už myslím, že to je CZ Scorpion. Ty jo. Teď koko, co to má, ty vole. Na jednu ránu mi ubral tolik, že mi zbyly 4 HPčka. Ty debil. To je hacker prostě. Ale on je neumí ani nainstalovat. Nemůže být hacker. Ty jo. Moje řeč, Filipa. Jo, já se odločím a on bude učit z druhé strany. Kokos! On mě dá, ty debil, ty trapák. Ty debil. Ty už to vidím, celý video je jen nadávky. Ne, asi. Kolik? Napiš to. 7. Já můžu vybuchnout, když někomu zbyde třeba 1. Jo, to jsem stál hodně často. Yes. Ne, ty jsi mě zabil. Mám 100 HP, kdyby něco. Na dlouho ne, jak to vypadá. Jo, Jo, furt mám stál. pečko, to není možný. Double? Já prostě tady ta zbraň, to je nejhorší zbraň, nevím, co to je za zbraň, no MP7, no tak ty vole. Zase headshot, děláš už? To, podívejte se nalevo, nahoru. No, tak nedávej headshoty. Děkuju. To je vůl. Na čas. Na kartě to nebude určitě. Kde jste? No, to říká. Zase headshot. Já no. Jaký vtipné. Ty a kolikrát jsi mě zabil? No, vím, že hodněkrát, ale pokaždý to byl headshot, to už...
No tak dobře, dvakrát asi to nebyl, no. Tak. Ale tak ty už máš normálně unblock, to není normální už. Tyhle, hej, táčer se docela naštvala. Ty vole. Netyvoluj tady ve videu. No, PP19, je, no, 13 HP. Hej, mě se vypl ten. Hej, mě se vypl ten, vole, bandika, má to natáčet znova. To pak dám do sebe. Jo. Takže jste bokusy přišli, ale asi nebudu moc. No na půlce slova jsem to sekl, já nevím, jo. Tyhle. To je trapák. Dvapaky. To se nevytahuji, jsem mu tady dal asi 20 gram. On má hacky. Promiň. Ty ať vůbec neviděl přes ty záblesky. Zase headshot. Já no. Ej, kdo si myslí, že on je hacker, ať to napíše do komentáře.